Today we will go and knit little slipper like this for a baby. Dneska upleteme takovouhle bačkurku pro miminko. You need to cast on about 30 stitches. I casted, I think, on 34. Je potřeba nahodit asi 30 oček, já jsem nahodila 34. And this is how we start. Takto obyčejně začínám nahazovat očka. I created now 2 rows and we need to create a buttonhole. If I will create buttonhole right in here, just like in this one, we would have 2 right slippers. Therefore, I need to go and make 3rd row all the way over here and make a buttonhole right in this area. Teď budeme v této řadě, ve 3. řadě budeme dělat dírku, knoflíkovou dírku. Poněvadž tato bačkurka je udělaná s dírkou na této straně, tak musíme uplést 3. řadu až tady a tady udělat tu dírku, aby jsme neměli 2 pravé bačkurky. So now, since I want to leave about 3 stitches on the end and I want to make the buttonhole from stitch number 4 and 5 on the left side, I will start taking the 5th and 4th stitch. I will start binding it off. Takže já nechám 3 poslední očka pletené a 4. a 5. očko sejmeme. And now we need to go and take the 5th down, okay, and 4th. 4. a 5. očko jsme sejmuli. So we bind off 4th and 5th stitches. 4. a 5. očko jsme sejmuli a nyní upleteme. Now we need to add them back in. A nyní je musíme znovu přidat. So we will knit first 3 stitches. Okay, and we will add this way. A takhle přidáme prostě ty očka. And we continue knitting. A pokračujeme v pletení. A nyní upleteme další 4. řadu celou. Now we will knit the entire row. Okay, we will knit this, knit, upletli jsme ty 2 nahozené očka. Okay, and we have a buttonhole now. A máme dírku na knoflíček. And now we will create this area by binding off stitches. Takže přesku vytvoříme tím, že sundáme očka. And we need to take as many stitches off as needed according to how many stitches you start on. Now I will need 4 stitches for this area plus 10 stitches for the heel area. So I need 14 stitches left. So I have to go and bind off up to 14 stitches. Takže já musím sundat, sejmout, neboli zakončit tolik oček, aby mi zůstalo 4 tady na tuto část a 10 na patičku tady na tuto část.
So now as you see, I have 14 stitches left. A mám 14 oček na jehlici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 oček. I will finish knitting and then we will bind off. When we turn this around, we will bind off these 4 and we will be left with the heel area. A až prostě skončím tu řadu a otočím, tak sejmu tyto 4 očka a zůstane mi 10 oček na tu patičku. Okay, now we will bind off 4 stitches. Ukončíme 4 očka. And we have created this area. Okay? That area. A máme teda tuto část. Now we will start making this area, which is heel. Nyní upleteme právě tu patičku